Jádro, které dělá nepříjemnou potom chuť celého ananasu, se musí vykrojit. Tak musíme opatrně. Určité to jen tak zlehka. Tak, odřízneme. No a dále ananas nakrájíme na plátky. A vy to krajíte jenom té slupce, že jo? Jenom slupce neprořízneme. A tak tady už já dělám další chybu, vidím, když krajím ananas doma. Tak. Jsem teda zvědav, co se bude dít. No, a teď napřed z jedné strany ananas řízneme. Snažíme se jet tak jako Do poloviny. Do poloviny. Aby nebyly ty ostré části té slupky potom součástí. Přesně tak, to vidíme, vlastně ty části při tom způsobu úpravy vůbec neměly. Není to na závadu, naopak, ta chuť je určená tím, že se nebojíme vyhodit o kousek navíc. Rozumím. Tak teď jste nám tady udělal vlastně takovou nádhernou prezentaci toho, jak se má ananas krájet. Jo, on to máte vlastně takhle vymyšlený, že takhle se to dá podávat. Přesně tak, takhle se to dá podávat rovnou okusy. Tak. Dobře, tak teď už ho skoro ochutnáváme. Proč vůbec ananas jíst? Víte, co říká se zejména ženy, když jste na hubnutí, zva jeste hodně ananasu, budeme hubené. Tak v poslední době s tím hubnutím o ananasu podle nových výzkumů to až tak není. Látka pro malence prokázala, že nemá až takové účinky, ale ananas je zdravý, protože je detoxikační, má antibakteriální účinky, podporuje velice dobře trávení a vzhledem k tomu, že obsahuje téměř 90% vody, je samozřejmě vhodný i na různé diety a hubnutí.